Pražská Sparta je od startu sezóny v jednom kole. V předchozích 10 soutěžních zápasech ale dokázala hned 9krát vyhrát a ani jednou nenašla přemožitele. Dnes sem na Letnou dorazilo Slovácko, které bylo posilněné 2 výhrami z posledních 2 zápasů a tým z Uherského Hradiště ukázal, že forma stále graduje. Sparta jako jediný tým z ligy neodložila svůj zápas kvůli evropským pohárům. Trenér Lars Friis udělal oproti utkání v Malmö hned 9 změn. Hostující kouč Roman West zase poprvé po jeho příchodu poslal od začátku do utkání Michaela Krmenčíka. A právě on se výrazně podepsal pod první branku svého týmu. Šikovně prodloužil aut do běhu Siňavskému. Estonský křídelník si v zápětí poradil i se stoperem Rosem a neomylně zavěsil. Pro Siňavského to byla 9. ligová trefa v kariéře a první v této sezóně. Jenže jak už to tak v tomto ročníku bývá, Sparta moc dlouho neprohrávala. Rohový kop skvěle rozehrál Markus Solbakken, Heča zůstal na čáře a tím pádem mohl na zadní tyči celkem pohodlně zakončovat Asger Sørensen. Vedení Slovácka vydrželo přesně 2 minuty a 20 sekund. V celku logicky se s tím ale Slovácko nesmířilo. Michal Krmenčík ukázal, proč ho tým z Uherského Hradiště přivedl. Vyhraný vzdušný souboj a pak fenomenální zakončení. Přesně tohle je jeho hra. Proti Spartě se trefil po 5. v kariéře a co víc, ke gólu a asistenci mu stačily celkem 4 doteky s míčem. Už když jsme rozehrávali, tak já říkám, tyjo, tak zkusím to, když dostanu třeba balon na půlku, jo, zkusím přehodit, ale Siňa by to vlastně připravil hlavičkou. Skočilo mi to dobře, tak říkám, tak to zkusím vykouřit a zapadlo to tam hezky. Moravané byli v průběhu prvního poločasu velmi nebezpeční. Rohový kop spadl k nohám Hoffmana, který připravil střeleckou pozici Siňavskému. Toho ale vynikajícím zákrokem tentokrát vychytal Péter Vindál. Na Letné se fotbaloví fanoušci rozhodně nenudili. Domácí příznivce mohl rozradostnit Lukáš Sadílek, jenomže ve 100% šanci trefil míč lítkem a udělal z Milana Heči hrdinu okamžiku. Do druhého poločasu vyslal spartianský kouč Lukáš Haraslína Velka Birmančeviče a osvědčená kvalita o sobě hned dala vědět. Právě oni dva zakombinovali uprostřed hřiště. Na konci celé akce pak byl Martin Suchomil, jeho šaránu znovu lapil golman Slovácka. V další šanci už Martin Suchomil Milana Heču překonal. Na golovou radost to ale přesto nestačilo. Za svého golmana totiž na brankové čáře zaskočil Stanislav Hoffmann. Příchod Haraslína s Birmančevičem hru Sparty ohromně oživil. Společně oba zahrozili v 75. minutě. První jmenovaný našel přesným centrem svého souputníka, jenže srbský křídelník v pádu trefil jen tyč. Po velkých šancích nakonec Sparta dostala tu největší. Ve Vápně totiž balon spadl na ruku Michala Trávníka a po krátkém shlédnutí Pavel Orel ukázal na penaltový puntík. Milan Heča sice vystihl směr střely, ale Birmančevič dal míči dostatečnou razanci. Jak vždycky říkám, Bůh mi pomáhá a teď mi zase pomohl vstřelit gól. Byl jsem šťastný a zároveň jsem věřil, že nám ta branka pomůže zápas otočit, ale my jsme si to nezasloužili. Když vezmete zápas z celkového pohledu, tak na 3 body to nebylo. Spartě se však málem šeredně vymstila honba za vítězstvím. Jednoduchý dlouhý nákop nakonec propadl až k Juroškovi, který byl z ničeho nic sám před brankářem. Péter Vindál však vytáhl výborný zákrok a zachránil Spartě aspoň bod. Slovácko tak má i nadále v lize jedinou porážku v Mladé Boleslavi, a to i přesto, že už v sezóně hrálo s oběma pražskými S. Sparta naopak otevřela Slavii či Plzni cestu na první místo v ligové tabulce. Tak já si myslím, že první poločas jsme bránili velmi dobře. Ze hry jsme v podstatě Spartu do žádné šance nepustili, krom těch 2 standardek, kdy byli nebezpeční. Druhý poločas už se tam něčemu dostali, zase nás podržel brankář, ale myslím, že se to odbránili dobře. Škoda jenom, kdyby nakonec ten Jury mohl dát gol ještě na 2-3, ale to by se možná chtěli moc. Já si myslím, že to je pro nás zlatý bod, vydřený, velmi dobře odbráněný od všech hráčů, obětavý výkon, takže my jsme spokojeni. V útoku i v obraně jsme to prostě měli ve svých rukách a nebyli jsme dostatečně dobří. Vytvořili jsme si dost šancí na skórování a oni dali 2 góly v podstatě z ničeho. Tak to prostě je. Když potřebujeme dohánět, je to vždycky těžké. Ale týmového ducha jsme měli a nakonec jsme se tlačili i za vítězstvím.
Slovácko sice dvakrát vedlo, ale nakonec si veze jediný bod. Pro Spartu to bylo první bodové zaváhání v této sezóně. Na druhou stranu se Slováckem drží neporazitelnost už 7 zápasů. Dnešní oba střelci Slovácka, tedy Vlasy Siňavský a Michael Krmančík, si zájemně i na góly nahráli.